vás u dalšího dílu bereme každé peněze u Krvavé Mary. Jsou v tom peníze? Jsou v tom peníze? Promiň, že to tmavé. Zamri. Promiň, to je to rozložené. Tady po téhle straně tahle ta holka je Krvavá Mary. Krvavá Mary! A tady máte speciální kartičku. Z 15. století. A pak tuhle tu speciální kartičku. Ondra druhá obalené z těsíčku. Nevím. Ale jako Krvavá Mary dostala, co chtěla. A co? A tohle video asi ukončíme, protože dostala, co chtěla Krvavá Mary. Takže čaute lidi, Zabiják TV.